Takže ahoj, vítám srdečně nového videjka a tohle videjko bude teďka hlavně o mý radosti z toho, že máme 20 odběratelů! Děkuju vám moc, ani nevím, jak jsem to dokázala a taky jsem nevěděla, že tohle to dosáhnu. A samozřejmě vám teďka řeknu, že do všech informaček, do všech poděkování nebo takovýchhlech blá videí, budu dávat své intro. A kdybyste se dívali, proč je tady taková tma, je zataženo. Já se to fakt nemůžu. A ještě pár věcí jsem s váma chtěla probrat, ale to když tak v informačce a samozřejmě musíme to probrat velmi rychle. Takže moc děkuju za 20 odběratelů! Tady umřu asi zřejmě. No co, fakt vám moc děkuju. A asi je řadu na tomto ukončit, protože každou chvíli přijde táta. Takže pa pa!